Dneska bychom jsme si vrátili i tam. A je to samozřejmě milé vidět, že slyšet, že u nás stojíte. Já jsem se jenom potřeboval převlíct, protože já už jsem to strašně spocený. Já už jsem viděl, jak to tady na vás stříká. Tak jsem si to právě šel přehodit, jo. A jestli taky tak spocený? Ne? To je skoro, jak by tam pršelo tehdy. A tak jsem si vzal naše dílko, místo toho metalového. Myslím si všem, že jsem stejně, ano, to je většina, to tady mám. A vy máte tričko, vy taky tričko, no protože tohle tričko neexistuje. Já jsem si, to je vlastně tričko, já jsem tomu ustřihl rukávy, jako abych byl více sexy. Nesmějte se, vím, že to nevyšlo, ale to je jedno, na začátku jsem si myslel. Takže kdybyste hledali tohle tričko v merčiku, tak není, musíte si vzít dámské M a ustřihnout si ho. To je takhle ta velikost. No a já jsem ještě chtěl říct, že jsme právě v polovině koncertu. Něco vyhrabeme. Já jsem chtěl, aby vám tady zaspíval i mistr. Zaspíval jim taky něco. Engine